Tak tady je samozřejmě ten umělecký salon, jo, takže se tady vždycky po divadle, to vlastně není ani tak podstatná věc, třeba to divadlo nebo ten koncert, ale potom se prostě musí hodně být, sedět v zakouřené místnosti a tak. No, to trošku to nefunguje, protože teďka se nesmí kouřit vevnitř, takže doutníky už tady nemáme, ale můžeme diskutovat neméně intelektuálně i bez těch doutníků. Máme teda aspoň jako co pít. No a tak neváhejte pít maximálně, chodit si pro pití a tak. No a jednou tak třeba za rok do naší intelektuální pseudointelektuálního, do našeho pseudointelektuálního prostředí se pokoušíme zvát pár divadelních kritiků vyloženě na takovouhle jako veřejnou debatu. A tentokrát to padlo, což není zas tak výjimečné, na Vladimíra Holce, kritika a publicistu. V divadelních novinách, ale ve všech novinách víceméně, že jo? Tak já teda vezmu neslušně nejdřív pány, protože to jsou ty kritici jako takový, jo? Dále to padlo na Petra Christova, toho tady vítám, protože tady, myslím, poprvé, aspoň na debatě jako veřejné, tak zase to takový kritický, ale taky jako literární, že jo, kritický, tak není jenom zdaleka divadelní. No a Zdeňka Brychtová není sice kritička, ale je režisérka a herečka, a tak nechtěli jsme, aby tady bylo kritiku moc, aby se prostě nezapovídali spolu, tak jsme potřebovali tak někoho jako, kdo tomu dá nějakou praktickou notu. A tady ještě z hlediska tématu měla být Michála Stachová, která se specializuje. Je to zaprvé z jedné partnerské organizace naší, která se jako partnerství tady v tom projektu Můj bratr Mesiáš, a za druhý se specializuje, řekněme, na udržitelný rozvoj, takže by se mluvilo o tématech, asi by vznášela jako myšlenky, ale je nemocná, takže se bude mluvit spíš o divadle asi. Ale v nějaké fázi zkusím přečíst, poslal mi pár věd. Tak, já jsem si jako první ale připravil nějakou, jo, důležitý je, že v salonu, že se nemusí držet tématu, jo, vlastně můžeme mluvit o čem chceme a můžeme mluvit nejdřív tady, ale potom velmi, velmi brzo do toho budu rád, když budete mluvit i vy. A já jsem si ale jenom takovou jako vykopávací otázku připravil, že jsem se chtěl zeptat, protože hlavně teda pánové už nějakou dobu moc nevídají třeba tak často divadlo Kámen, a dřív ho třeba vídali častěji před nějakýma 15 lety a tak, když bylo, řekněme, stylově, možná před, no, když bylo stylově ještě jako vyhraněnější, takové jako extrémnější. A já jsem se chtěl vlastně zeptat, jestli v tom třeba v téhle inscenaci, kterou teď viděli, jestli spatřují vlastně, jestli je to vlastně něco ještě zvláštního ve srovnání třeba s běžnou takovou tou soudobou činohrou na malých scénách. No ale klidně se rozhovořte prostě o čemkoliv, já vás jenom když tak zkusím dostavit. Starší začíná? Nevím, jestli je to korektní říct, kdo je starší. Chtěl jsem dát právě slovo Petrovi Christovi, který je teatrolog, a který jsem si říkal, že to uvede do širších souvislostí, ale dobře, beru výzvu. Já to uvedu roku, to jsou souvislosti, ale potom je. Tak až po mně a budeš mít větší možnost se reagovat. Je pravda, že když jsem viděl dnešní představení, viděl jsem i premiéru, pozorně jsem ho viděl po druhý tu inscenaci, tak jsem přemýšlel o tom vlastně, kam se Petr Macháček, co by zakladatel souboru a vlastně průkopník jakéhosi tohoto směru, který se pokusím za chvilku pomenovat, vlastně důsledně vede, z jakých pozic vyšel, kam třeba dochází nebo kde se objevuje, do jaký míry svým způsobem se k něčemu, k nějakým výchozím
jako svým představám vrací, nebo naopak se posouvá někam dál. A je to pro mě, co by spíše publicistu divadelního než teatrologa, ne úplně snadné to říct, protože každá inscenace si myslím, že je poměrně svébytná. Jak výběrem tématu, tak třeba způsobem zpracování a současně jakoby skutečně je tady jeden styl, který, když sledujete dlouhodobě, tak vlastně se až tak příliš neposouvá. Je to důraz na slovo, důraz na opakování situace, opakování slov a velmi statické vlastně herectví. Dneska jsem si ho dokonce nazval a řekla jsem si, že pokud mi Eli dovolí žít dlouho, svatý mesiáš, tak bych třeba se někdy pustil do teatrologických vod, tady od Petrových, a že se říká, že divadlo je slovo, které se stává tělem. A dneska mi přišlo, že to spíš bylo to tělo, které se stává slovem, to divadlo. Že vlastně Petr, a myslím, že víc než v některých jiných svých pracech, zde vlastně předestírá jakousi rozhlasovou až hru. Já jsem chvílem asi záměrně zavíral oči, jak bych to vnímal, kdybych to poslouchal jako rozhlas. A že jí vlastně dostojí té rozhlasovosti, to znamená poslechovosti. A současně, když otevřu oči, tak tam vidím nějaké situace, nějaké herce, kteří co si dělají a dotvářejí mi ten obraz, který vlastně mi tím pádem Petr jako režisér sám nabízí, aniž bych já si ho musel při poslechu, aniž bych někoho viděl vytvářet. Čili zdála se mi ta dnešní inscenace velmi na slovu postavená a možná, že víc než dřív, kdy situace, který divadlo Kámen nabízelo, byly vlastně hodně groteskní, ač spočívali taky na slovo, nevím, kdo z vás zná starší práce, nebo třeba výchozí, to bylo až rok 2000, nebo nevím, kde jste začínali, to nám možná Petr řekne. Tak vlastně to byly adaptace dramatických textů někdy, nebo napsané vlastně dramatické texty, tak to byly velmi groteskní situace, kdy tam prostě přicházel člověk s nějakými kýbly a tam žáby umírali, nebo jsem se objevoval, výraznou roli vlastně nějaká symbolika té scény a těch rekvizit, což tady bylo taky, ty tašky, která speciálně se s tím Petr hrál, což si myslím, že tam co si opakuje. Nicméně se mi zase zdálo, že dochází hodně k takovému až zvukovému vnímání divadla. Nechci to dále rozvádět, možná, že Petrika něco řekne a pak se připojím, ale vlastně to byly úvahy, které jsem se dneska o tom představím přemýšlel, že je to pro člověka, který se zabývá divadlem, vlastně ohromně zajímavý sledovat někoho, kdo má svůj styl, který někam jde, své herce, který někam posouvá. Byť o herectví bychom se mohli taky bavit, do jaké míry třeba vlastně je i limitován některými možnostmi těch aktérů, ale to asi jako na začátek bych možná začalo, bych nebral moc slov, prosím. No, já jsem na tom podobně jako Vladimír, protože já jsem inscenace divadla Kámen viděl už před mnoha lety a dneska jsem je viděl po pár letech a spousta věcí se nezměnila. A já jsem byl strašně rád, že slyším, vidím a vnímám něco, co jsem na divadle Kámen před mnoha lety si oblíbil a s napětím a vypětím mnoha sil, dokonce i hájil před laickou diváckou veřejností, která byla na divadlo Kámen rozezlena a odcházela z hledišť a chtěla po nich házet cokoliv měla po ruce. A my jsme se na různých debatách v rámci různých festivalů amatérských, v rámci různých porot a diskuzních klubů vlastně snažili dělat osvětu nad tím, jak může vypadat moderní činohra. Jak může vypadat moderní divadlo, který má nějaký svůj svébytný styl, který má nějaký svůj rukopis, který není snadný přijmout, ale dá se naučit. Dá se naučit vnímat. Stejně jako se dá naučit vnímat moderní hudba, když uslyším poprvé nějakou moderní skladbu, která bude dodekafonická, whatever, cokoliv, tak samozřejmě jako uslyším chaos poprvé. Ale když pochopím princip, tak jsem schopný se nějakým způsobem jako proposlouchat, pročíst k nějaký poezii. A u divadla Kámen tohle taky nějakým způsobem je potřeba podstoupit tuhle cestu.
A já jsem vlastně rád, že jsem teďka po pár letech dospěl k něčemu, že moje návyky z dávnější doby se zúročily. Jo? To znamená, já jsem si jako užil to, co mám rád, plus tam bylo pár dalších věcí. Tady venku jsem viděl ve spoustě instalací starších, ve kterých mě taky strašně štvala, neustále jsem si jako říkal, proč furt mluvím Oscarově, proč furt volá Oscara, proč furt něco? Dobrý den. A už jsem zase protože to je jedno prostě, jo. A furt to tam bylo, prostě a zůstává to jako vnitřně jako velmi hluboko. A vlastně jako tohle ta vnitřní naštvanost na tohle divadlo, který mi to každý hrobnicky vracelo a znovu mi to prostě. A já jsem zároveň to postavil do situace, že jako mám teda jako říkat lidem, kteří to štve mnohem víc než mě, že mě tam to lákalo. A říkat jim, na to může být něco zajímavého, vás to může i bavit. A se to může dokonce i líbit. Bude vás to štvát, bude vás to dráždit, bude vás to jako drásat. Ale jako pojďme přemýšlet o tom, jako kde je ta hranice. Vladimír to nazval nějakou jako vlastně formální, že jo, prostě jako hrou, nějakým opakováním s důrazem na slovo a podobně. Mluvil o rozhlasové hře. Mě na divadle Kámen vždycky bavilo to, a dneska jsem si to jako velmi výrazně připomněl, že to ale zdaleka není jenom slovo a jeho akustický otisk, jak by řekl Fernandez Osir, to znamená to, co slyším, ta zvuková stránka, ale že tam je i ta hmota. Je tam i ta hmota těch, kdo mi to slovo říkají. A taky jsem chvilkama jako přivřel oči prostě v nějakých pasážích, když teda častěji ve chvíli, kdy bylo intermezzo, a tak jsem si říkal, jako, poslechnu si prostě opěnkou poezii. Jenomže pak jsem zjistil, že mi jako chybí ten pohled na to fyzično. A že vlastně ty situace, které vidím, ty drobné minimalistické niance ve vztazích, že ty dvě fyzické těla stojí vedle sebe a něco říkají, nějakou věc, která se repetitivně opakuje a furt se mi znova vrací, tak to, že jsou vedle sebe, tak vytváří tak úžasný napětí, který já vidím, ale ho jenom vidím, já ho vnímám a cítím a chci ho cítit. Chci mě nějakým způsobem jako souzní s tím, co zažívám společně. To znamená, nejen slyším, nejen poslouchám slovo, ale mám vlastně potřebu to vidět. Prostě divadlo Kámen, a to já jsem rád, že vždycky, když Vladimír něco říká, my si hodněkrát rozumíme a pak si v něčem jako tak krásně jako oponujeme. Že vlastně, kdybych jakkoliv zavíral oči, tak mě to u divadla Kámen strašně prostě bude něco v tu chvíli chybět. A u této instalace mě vlastně velmi potěšilo, jak jsem vlastně mohl sledovat tu hmotu těch fyzických těl, který spolu teda vedou nějaký dialog. Já mám velmi rád na té poetice Petrových textů, respektive to, co si vytáhne, a to je jedno, jestli napíše svůj vlastní text, nebo si vezme teda jako předlohu nějaký dystopický román, nebo já nevím, jaký to je román, a vytáhne z něj pár pasáží, pár obrazů, a ty převede do nějakých dialogů, který bude teda neustále variovat, neustále vracet, a co v nich zdůrazní, a to jako na tom miluji naprosto zásadně, to je ten vokativ. Furt někdo někoho oslovuje. My to děláme taky, ale ono to je něco, o čem jako mimo jako spousta literárních a lingvistů jako mluvila, napsala o tom spousta lidí jako skvělý studie. Prostě o tom, že oslovování a vlastní jména má jako obrovskou performativní hodnotu, obrovskou sílu. A tím, jak je vlastně předsadím dopředu, jak jako ukážu, jak pořád prostě mluvím jako o těch postavách a furt si říkám Marku a Natálie a Natálie. To znamená, že prostě já jsem nucený se někam dívat, nějak reagovat a někdo mě vlastně jako už tím neustálým jako zahlcením tím dává úplně jiný pohled na něco, co já si běžně neuvědomuji. Na druhou stranu, když spolu mluvíme, my, kdokoliv, tak se taky strašně rádi oslovujeme a furt to děláme a vůbec to nevnímáme. A to zdůraznění, mě na tom vždycky strašlivě bavilo. A já tím teďka skončím ten úvodní dlouhý vstup. Na divadle jsem vždycky jako měl rád jako formu. Mě vždycky baví ta forma, mě se líbí ta jako hra s tou formou. Protože pro divadlo Kámen je forma jedno z základních věcí, z základních slavních kamenů toho, co dělá. A dneska mě strašně zajímá v příběhu jedna věc. Já se strašně chci dozvědět, možná nechci, co se z toho dobrovní.
Jako mě to fakt zajímá. Jako strašně. Jako dlouho mě nic na divadle tak nezajímá. Jako to, co se stalo v roce 2135? 3. V Dubrovníku. A zajímá mě. Doufám, že nám to Petr řekne. Ne, já možná doufám, že ne. Jo, ale já jenom, aby jsme, tak děkuju, Petře, a ona totiž teďka samozřejmě s náma dlouho hrála, dokonce i bude hrát znova, ale mezi tím přezaležila svoji skupinu a prostě proto je tady teď, tady sedí jako, jako někdo, kdo, kdo na to kouká trošku zvenku, tak jenom, jestli můžeš třeba krátce říct právě ten názor, jak jsme třeba s, víš, jako ten posun, jako nebo od nějakého extrému k něčemu, co, to je zajímavé, jak třeba Petr říkal, že tam ta repetitivnost furt je, mně pořád, mně přijde, že už je tam jako málo. Ale je málo, zvyknutí je, tak je rád, že to má no jo, ale víš, jako jestli, no. Jestli to vnímáš něco nějak? No, vnímám, no, je tam, no je, tak, ten základ těch textů je prostě nějaká literární předloha, že jo? Takže to je úplně jiný základ, než byl dřív. Dřív to byly autorský texty. Takže tam mně prostě přijde, že možná jsme se o tom bavili i z Laní, už před nějakou dobou, že vlastně tobě divadlo Kámen spěje vlastně od toho minimalismu, nejenom toho jako fyzického, pohybového, ale i slovního, ke slovnímu maximalismu. Takže vlastně teď je tam těch slov daleko víc, než bylo dřív. A je tam vlastně o tom míní toho divadla. Je tam míní těch jakoby divadelních situací. Proto, teda takhle, oni tam jsou. Ale souhlasím s tou rozhlasovou hrou. Nebo vlastně s tím, že se teda dají zavřít oči. Na druhou stranu, je, pořád je to divadlo v tom, že vlastně se jakoby říká text, který vlastně s těma dvouma lidma, který mají spolu v tu chvíli nějaký vztah na tom jevišti, tak s tím vlastně vůbec nemusí souviset. Vlastně se tam děje mezi nimi úplně třeba něco jiného. Něco mezi řádky, jo? Tak si tam můžou řešit prostě osobní nějaký vztahy třeba. Takže v tomhle je to pořád vlastně jakoby to divadlo. Ale dřív to bylo i víc jako prostě dialogický divadlo, když to teď už je to víc to popisní divadlo. Takže v tom si myslím, že se to jako hodně posunulo. No, takže takhle. Jo, to je zajímavé, protože rozumím, kam míří, že jo? Ale zároveň jako mně to on to vůbec nepřijde, že jo? Jasně, je tady rozdíl v tom, že v tuhle chvíli máš románový základ, to znamená, že nějak pracuješ s vyprávěním. Předtím jsi víc pracoval s nějakou situací, možná. Ale ve chvíli, kdy rozsekám vyprávění tak, že začnu prostě jako volně rozkládat toho vypravěče různým mluvčím a začnu vlastně jako od sebe jako oddalovat prostě mluvčího, vypravěče, autora výpovědi, jo, to znamená toho, kdo něco říká, kdo zde odpovědný, to znamená jako kdo to vlastně říká a toho, o kom se tady mluví. Tak tyhle ty věci, které vlastně v lingvistice mají jasné kategorie, tak ty vlastně neustále si s nimi jako hraješ a variuješ to, že tři herci, tři mluvčí, přesně jako v tuhle chvíli, když bych chtěl jako popisovat nějak teoreticky divadlo Kámen, tak budu mít problém v tom jako vlastně najednou pojmenovávat ty samotné subjekty, jo. Jestli je to herec, nebo je to mluvčí, nebo je to vypravěč, jako, kdo to vlastně pro mě je, jasně, jako nadívala, že tak asi jako bude herec, ale jako, jo, jako, pak si řekneme jasně, ale jako, a kdo je teda autorem výpovědi? Kdo je zodpovědný za to, co říká? Ke komu to odkazuje? Jo? Kdo to říká? A ono se to průběžně mění, ono se to neustále, prostě neustále variuje. Jednoho autora, ten výpovědní subjekt, je prostě rozdělený několika mluvčím.
to se průběžně stále prostě jako rozehrává, že a zároveň někdy není ani vidět na tom jevišti, já ho fyzicky nevidím, slyším ho někde za sebou. A někde ty lidi se doplňují, někdo říká, a on řekne to a to, a řekne to sám, ale ten druhý říká, a on řekl, a řekne to za ně někdo jiný. A tyhle ty věci se neustále rozehrávají v jakýsi jako roztomilý hře, že vlastně jako běžný divák tyhle ty věci vůbec nemám potřebu sledovat, nemám potřebu si je pojmenovat, vůbec, jenom něco prožívám. Ale ve chvíli, kdy to chci pojmenovat, tak samozřejmě narážím na tyhle ty jako poměrně komplikované situace, proto rozumím tomu, kam měří Zdenka, protože zažila si ty věci už jako předtím a pracovala s tím, jako, kde to slovo vzniká, jak se objevuje. Ale zároveň viděno zvenčí, tak vlastně pro mě třeba ten rozdíl není tak veliký. Jo? Že vlastně, jasně, je tam možná víc slov popisnej, a z druhou stranu jako, je tam pořád to slovo očišťovaný na naprosto na co možná nejmenší rozměr. V minulosti jsem viděl jako inscenace, ve kterých se mluvilo mnohem víc a bylo tam jako strašně moc dialogu, jako dialogu, že se najednou řešili nějaký věci a zmizela ta repetitivnost dokonce, jako v tomhle tom dobu tak výrazná. Tohle je pro mě vlastně paradoxně návrat jako do doby toho jako mnohem jako formálnějšího, drsnějšího až jako hudebně, kompozičně skládaného tvaru. Což je třeba pro mě jako velký pozitivum, protože tohle mě na tom tvém divadle vždycky jako bavilo. No. Že si to vlastně jako přijdu užít jako skladbu. Prostě divadlo Kámen pro mě dlouhodobě byla nějaká jako scénická skladba, která místo tónu a hudby využívá slova, rytmizace slova. A to, čeho jsem si já vždycky strašně vážil, tak byla jako schopnost bicepovat, vytrénovat a vyladit herecký materiál tak, aby prostě ten zvuk a to slovo jako vydával. No, aby jako opravdu to slovo znělo skrz ty herce tak, jak má. To znamená prostě, aby zněl ten nástroj tak, jak já jsem si ten nástroj vyrobil. Protože Petr Macháček si vyrábí nástroje hudební. No, jsou to herci a on je potom jako rozehrává. A to mě vždycky fascinovalo, že prostě jako tohle to dokázal vyrobit. A vyrábí to furt, jo? I když jako se ti herci někteří třeba jako objevují noví, jako někteří třeba jako nebyli dřív, někteří už nejsou, nebo se budou třeba, jo. Ale to mě na tom vlastně jako furt baví a furt to furt to baví, to mě se na tom baví, jo. Že jako jak se to jako houslaři jsou, že jo, to tak jako nástrojář, no. Ale já se s nima samozřejmě pomozli podobně jako s těma hůzama. Samozřejmě. Ale tak teď Vladimír určitě už tady pojďte. Než dám Petrovi možná slovo posunout téma třeba někam jinam, netuším, tak bych ještě chtěl připomenout, že vlastně myslím si, že buď divadlo Kámen, Petr Macháček nebo vy všichni, jsou si vědomi toho, že hrozí, že to bude hrozně uzavřený divadlo, sektářský, že vlastně bude jenom pro zasvěcené lidi a snaží se riskovat. A to podle mých posledních inscenací je to forma, kterou já jsem si nazval koláž. Koláž skutečně se snaží rozsekat tu inscenaci nebo to představení různými hosty, kteří tam vstoupí nečekaně nebo v nějakých situacích. Dneska to bylo poměrně krotké, protože jste byl ten norský projekt, co jste měli a vlastně tam vstupovali lidi daleko razantněji. Takže jenom jsem chtěl upozornit, že i tady je snaha nějakým způsobem tu formu posouvat nebo nahlížet jinak, nebo ji rozbíjet. Tak na to, abychom nezapomněli. A pak jsem vlastně chtěl připomenout, že já jsem člověk, který je spíš, má blízko k fyzickému divadlu, k tanečnímu divadlu, šéfuju, nebo jsem šéfredaktor taneční dílny, kde se věnujeme i performativním výtvarným věcem. A tady mi přijde, že je to divadlo pořád strašně krotký nebo strašně jakoby bezpečný pro vás, pro herce. A konkrétně bych dneska připomněl situaci, kdy herečka basíruje olejem hlavní postavu a vlastně je to dělaný jenom velmi jemnými prostředky a můžeme se pak bavit hlavně na vás, na divácích, jak jste je vnímali, lehce pikantními, nicméně velmi jakoby z mého pohledu opatrnými, že kdyby vlastně tady ta situace se vyhranila víc, než je v tomto divadle zvykem, znamená, že by vlastně skutečně nastala k nějaké interakci, tak si myslím, že by se
jak se rozsvítila další možnost tohoto divadla jít ještě někam jinam. Jste jednou teda se, po smatu se chodil někam ven, nějaký představení. To bylo docela dobrý. To nám Petr pak řekl. Jo, to bylo ten. A vlastně jakoby cítím tady z té strany, jako, že úplně je, by bylo pro mě jako radost, ale jako mě jako diváka, že každý z vás má něco rád a něco mít. Kdyby vlastně tady se ještě ta akce rozvinula víc, pak tak jednou leží tady na stole a tam si to vlastně vyprávějí všechno vedle sebe, že? A jsou tam velmi až pikantní polohy, hlavní herečky, což mi přišlo, že je hrozně pěkně rozehrané. Tam se jako by člověk, který je z toho pohybu divadla, tak tam bych ocenil velmi dobrou choreografii, že nebylo potřeba vstupovat do fyzického kontaktu a přitom tam vznikaly jakési napětí, které musíme vidět. Tam nelze zavírat oči. Takže jenom jsem chtěl pozornit na ty aspekty. Rozumím. A zároveň jsme právě ta distance, kterou já vnímám i v tom slově, že to slovo se vlastně nikdy prostě nedostane do běžného dialogu. Ten dialog nikdy vlastně nebude fungovat tak, že se někdo něco zeptá a někdo mu normálně odpoví. To prostě nestane. A to je dobře. A stejně jako vlastně se nikdy nestane to, že jsme fyzicky vstoupili do té reakce, do toho jako kontaktu, který by to vlastně jako prohloubil, tam kam by jako mířil. Ale tam zůstane ta drobunká pauzička. To není jenom ta scéna toho masírování, to je i ten drobný kontakt toho přiblížení se prostě k sobě. A to zůstání prostě tváří v tvář jako prostě jako 2 cm, centimetr, půl centimetru od sebe. A toho obrovského napětí, který tam zůstane. A k tomu teda potom to rozseknutí prostě jako nějakým intervencem a zdar. A on tam zůstává a pak se to vrátí zase jako zpátky. A právě tahle ta neustálá distance je třeba to, co mě na tom vlastně zase neustále prostě jako láká a baví, jo. A jsou to možnosti, jako samozřejmě ta možnost, kam míří Vladimír, tak ta je naprosto jako legitimní. A určitě by prostě nabídla jako obrovsky silnej věn. Otázka je jako, jestli jako chci, nechci, to se asi nechce, to jako, a mě nevadí, že nechce takhle tomu. Já můžu jenom k tomu právě vstoupit, jakoby z vnitřku toho, že jsem zažila jako asi 12 let tady zkoušení s Petrem, 13 možná. Vlastně, on totiž ten celé, nebo ten výsledek, to je jako není jenom jako režisérská práce, ono je to vlastně hodně jako herecká práce. Právě v tom, že Petr s těma hercema vlastně pracuje velmi specificky, a to právě tím způsobem, že jako chce, těch hercích, aby tam měli právě ty vnitřní, jakoby, to vnitřní naplnění té postavy, ale vnitřní, ne to jakoby vnějškový. Takže proto potom vlastně i v těch jakoby dialozích nebo v těch stazích, které jsou mezi těma dvěma postavama, které právě jenom třeba u sebe stojí, lejou si na sebe vodu a vlastně jak tam není jako žádný jako jiný fyzický moment, tak ale vnitřně si ten herec vlastně opravdu může a dokonce by měl podle mě jako fakt představovat nějakou úplně šíleně jako erotickou soulož třeba, jo? Nebo prostě nějakou erotickou masáž, jako to. Ale je to fakt jako jenom v hlavách a mělo by to ideálně vylíst takhle jako na povrch. To, že se to právě pro nějaký diváky, a myslím si, že je většina těch diváků, pro který to takhle jako nevyleze, to už je právě o tom, že už ty lidi nejsou vlastně vůbec připravení na takovýhle vnímání divadla. Že vlastně vůbec je jako že ten herec, pokud to jako nezahraje vnějškově, tak ten divák jako nevěří, že by to mohl nějak prožívat vnitřně. A pak je samozřejmě zároveň ještě další věc, jak ty herci jsou vlastně vůbec třeba schopní to i skrz ten minimalismus a skrz ty představy to dostat tím fyzičnem tu energii někam jakoby blíž k těm divákům. Takže to jsem jenom jako chtěla takhle jako a v tomhle tom vlastně ten přístup se vůbec nemění. V tom si myslím, že je furt stejný od začátku až do teď. Proto třeba ty máš možná i pocit, že vlastně to pro tebe vlastně v tomhle tom směru je dost jako furt, protože ten přístup k těm hercům je v tomhle tom směru furt vlastně stejný. Furt jsou stejné nároky, furt je tam stejný jako přístup k tomu, že no. No, já bych jenom chtěl říct, že ale přece jenom to, co říkal třeba Vladimír, my jsme se o tom možná už bavili minule, nebo tak, tak je fakt, že my jsme původně byli jako, že jo, řekněme, jsme se definovali jako experimentující nebo experimentální dokonce divadlo někdy před 15 lety, že s tím minimalismem chceme jako dojít co nejdál, nebo s tím formalismem, nebo tak, a že vlastně uvidíme, která mluví.
sama prosím? Se, že si to nazývala forma, která mluví sama za sebe. No, ideálně, kdyby tam nebylo žádný význam, je prostě předem připravený jenom forma, což teda takhle daleko jsme to nedotáhli, ale dotáhli jsme to dost daleko, že jo, u některých inserací jsme to dotáhli, takže... Zahrada, tak to bylo jako, podle mě jako hodně daleko. No, no, to bylo... A moc se mi líbilo. No, a to bylo z hlediska přípravy, jako řekněme, herců právě takovej ten... vrchol, řekněme, že vlastně tam v té zahradě jsme si řekli, že tam bylo 6 herců, ale neměli zase takové jako vstupy. To byla utička, že jo, protože ty nezbyli. No, třeba no, ale tam jsme si opravdu řekli, že jim neřeknu ani nil o významech. Jo, že vlastně jenom na choreografuju, prostě samozřejmě mají předepsané všechny slova, rytmy a tak, ale že jim vůbec neřeknu o významech. No, nakonec jsme to nedodrželi úplně, ale dodrželi jsme to, řekněme, z 80%. No. No a pak v Žábách, že jo, jsme zase dotáhli do maxima takový ten minimalismus a to opravdu, ale pak jsme zjistili, že je to nehratelný vlastně v praktickém divadle, že jo. My jsme zase nechtěli na druhou stranu být jenom nějaká laboratoř, kde se prostě bude něco zkoušet, která nebude mít jako s reálnýma divákama nic společného, že jo. Takže to bylo opravdu, byly představení i tady, kde prostě, když přišli nepřipravení diváci, tak vlastně to bylo šílený, to třeba 80% jich jako... No ne, že by odešli, protože oni jsou občas jako takový jakoby slušný, ale prostě po třeba po 10 minutách bylo jasný, že jsou ztraceny, že už rezignovali. Ale těch 20 zase... Tam si jim nabízal, odešli, že jo? No, nabízal, ale jako... Ale, no, takže já chci jenom říct, že ale teďka jsme vlastně dospěli k tomu, že už nechceme takhle lidi mučit a že chceme nějakým způsobem provázet, jako potom. Že právě nechceme, aby se ztráceli. A to je, takže jim tam dáváme nějaký, jakoby, lidem, kteří na to nejsou zvyklí, nejsou připravení, nebo prostě jenom se nenaladili ten večer, tak aby tam měli nějaký jako záchytný lana, kterých se můžou chytit a nemusí úplně rezignovat. A, ale stejně neřekneš, co se z toho vyplní. No, ale to není zas tak, to pořád neznamená, že nemáš to. Ale samozřejmě je otázka vždycky, jak se to daří. Někdy to i přeženeme zase, že tam může být víc textu nebo víc nějakého vysvětlení, než je potřeba. To prostě člověk nikdy neví, je to taková alchymie. Tak vždycky hodně záleží na divácích, takže sami si přeložte, co jste vlastně vnímali. Můžu jenom otázku, já jenom do toho vpadnu trošku za diváky. Vy jste vlastně neodpověděli, jestli tenhle ten způsob divadla se stává nějakou normou, jestli se to posunulo k nějakému, řekněme, pardon, slovo středního proudu, jakoby, nebo jestli stále je to takhle jako vyhraněná záležitost, jestli to má nějaký další pokračovatele, jestli se to stalo nějakým širším proudem, což není nic pejorativního, jenom otázka, jako znáte určitě desítky souborů, je to stále tak unikátní záležitost v kontextu vlastně soubojního divadla, tady aspoň jako v České republice. Já zvolím si to, tak chci, co mám říct. Já řeknu to, jako tak víte, kde se to hraje? To jsem taky hrál. To byla jako nekam pořádá odpověď, jo? No, jasně, jako hledání, experiment, jako posunování prostě jako formy někam míří. Na druhou stranu prostě jako divadlo je, tady se bavíme teďka fakt čistě o formě, estetickém uvažování, ale jako divadlo v mnoha ohledech prostě fakt jako není jenom tohle, ta otázka toho prostě hledáme umělecký tvár a divadlo jako umělecký vyjádření, to jako to teatr dá, jako artistic theater, prostě jako opravdu to umělecký divadlo, to znamená jako divadlo, typ, jako divadlo, který se umění, který se vyjadřuje skrze divadlo, protože něco potřebuju říct, to je samozřejmě strašně hezký, ale není to životaschopný samo o sobě. To znamená, že prostě ono se to nemůže stát, tak ono se posunout někam výrazně k mainstreamu. Prostě na druhou stranu ve chvíli, kdy a to divadlo fakt je drahý. Prostě divadlo je drahý, protože prostě pracuje s energií, divadlo prostě potřebuje svítit, divadlo prostě potřebuje provoz. To znamená, že ono vlastně ty náklady, které má, jsou prostě ty největší náklady, které prostě jako v rámci dnešní společnosti prostě jako jsou. To je jako a strašně to vulgarizuje teďka, jo, že to vlastně stavím k tomu materiálnímu. Ale ono to vlastně s tím strašně souvisí. To znamená, že prostě pokud to někdo chce dělat, tak to fakt musí chtít dělat a musí si být vědomý toho, že to prostě nebude jako součást jako běžného způsobu práce, výdělku a tak dále.
To znamená, že jako to vlastně nemůže dát, jako tím, ani jako přiblížit někam k mainstreamu. A myslím, že ty mužky se jako výrazně ještě jako rozšířily k tomu, že jako ano, dostali jsme se k tomu, že jsme schopní udělat nějaký moderní texty, existuje prostě spousta souborů, který dokážou prostě pracovat se současným textem, který není úplně konvenční v rámci nějakého běžného příběhu a tak dále. Že jako tam ta snaha nějak si jako s něčím hrát tady je. Ale ve chvíli, kdy tomu jako nedám nějaký buď společensky lákavý téma, nebo prostě něco, co mě prostě zaujme do té míry, že prostě lidi přijdou, že teda fakt jako začnu ohledávat něco, co nás zajímá celospolečensky, což tady třeba může být, ale jako je to skovaný pod formou a tak dále. Tak když tomu to neudělám, nebo tomu nedám nějakou nálepku, že teda pracuju s odkazem nějakého známého autora, známého filmu, známé hudby, tak jako nemám šanci. Jo. Takže jako v tomhle duchu prostě jako pro mě je třeba tohle to jako jedna jako docela důležitý kapitol prostě jako v rámci teda jako třeba jako svět, jako vychovávání se divadlem počátku 21. století. Ale jako, že by to prostě mělo výrazné následovníky, to asi si myslím, že se úplně jedná. Spíše se ty postupy jako používají třeba nějaký jiný divadlo, jestli se to stalo takovou jako běžnější formou. Já musím s Petrem polemizovat, takže... Já jsem potom rychle měl jsem šanci trochu víc o tom přemýšlet. Jako asi to, co řeknu, neznamená, že by divadlo Kámen ovlivnilo světové divadelní dění. Ale myslím si, že tyhle ty postupy se stávají trošku vlastně dostávají do, řekněme, větších divadel i do diváckého zázemí. Řekněme, zjednodušeně řečeno by to mohla být takzvaná postdramatika. A čili jsou texty, které vlastně jsou postaveny hodně na tom, že tam nejsou dramatické situace, že se tam opakují nějaké motivy a že vlastně vytvářejí jestli koláž nebo nějakou zvukovou aparaturu pro to, aby ten divák to vnímal, co by proud slov, řekněme, obrazů, který si musí sám složit a sám interpretovat. Takže se objevuje u nás třeba i to Jan Mikulášek v divadle na Zábradlí, v rychlosti řeknu někoho, koho možná můžete znát, nebo tam chodit. Teďka tady byl festival německého divadla, což německé divadlo tím jako proslulé, či jsou tam ta úvodní hnedka inscenace, kterou Hamburské divadlo přivezlo, tak to byla dystopická, taky dystopická vlastně téma, kdy lidi seděli v čekárně nějaké, nebo lobby nějakého hotelu a vyprávěli tam věci, které vlastně nevěděli, co se děje, abyste se je musel propojovat nebo nemusel a vůbec nemusel věřit, že ta situace je reálná. Že vlastně možná je to jenom vlastně nějaké, že se odehrá v nějaké hlavě toho jednoho z těch pikolíků toho hotelového pokoje. Čili vlastně se to stává jistou si cestou divadla, kterou to divadlo zkoumá, stále artovou, čili stále, řekněme, nekomerční, ale svým způsobem, když tady profesor Císař mluvil o divadle, který už bohužel tady mezi námi není a který se to hodně snažil dávat všechny tyhle ty proudy do nějakých obecný kontextu, tak to navazoval třeba i na texty Václava Havla, čili vlastně mnohem starší jakoby, poety Boudy, vlastně taky se tam hrálo s opakováním slov. Tím chci říct, že prostě je to nějaký směr artového divadla, či který těžko skutečně může vstoupit do úplně komerčních sfér nebo úplně přijatelných pro diváky, i když kdo ví. Já jsem si vzpomněl, že jsem viděl jednu operu, která byla zpívaná, byla vlastně velmi populární, protože byla komická, ale vlastně opakovala situaci. Čili tím říct, že jsou to postupy, které divadelníci, experimentující divadelníci objevují, nějakým způsobem pomenovávají, vyzkoušejí si a pak si divadelníci, kteří vidí, co z toho funguje, tak využijou to ty svý texty nebo nic. Petr chce něco říct. Jasně, zároveň ty jsi šel cestou jako toho německého divadla od těch 90, jako, který to dělá jako dlouhodobě. Tak pojďme ještě dalších 10-20 let zpátky, mě asi Havla, a pojďme k Sartrovi, k vyloučením veřejnosti, k režisérům, kteří pracovali s těma textama. A jsme vlastně u toho stejného, hlavně jsme něčeho, co prostě v zemích, které jsou ochotní investovat do toho uměleckého divadla, nebo v oblastech, v obdobích, kdy vlastně najednou jsme schopni investovat do tohoto typu divadla, tak to začíná, tak to může fungovat. Že se to prostě dostane do nějakého mainstreamu. A pak se může stát nějaký zázrak typu, a teď skočím k tomu úplně typickému příkladu, který funguje strašně dobře, a to je Čekání na Godota, který prostě jako je, jsme v roce 53, a u něčeho, co prostě je hra, kterou, a to je typický velký příklad, jako podmítlo prostě 30 divadelních jako režisérů, protože, a ředitelů, protože jako tohle to bylo zhrát nebudem,
a pak se to prostě vezme jeden, který má před krachem a další rok a půl má vystaráno, protože na to chodí všichni, že jo. Stane se, jo. To znamená, jak říkal, jako může se stát prostě, jo. V Německu se to může stát prostě proto, že ty divadla mají nějakou možnost, nějaký volby, nějaký svobody, která prostě funguje. A zároveň co, když jsi zmínil to Honzo Mikuláška, divadlo na zábradlí a podobně, no, tam je to ale doplněný takovým vlastně jako báječným vizuálním balastem, teď myslím dobrým, jo, vizuálním balastem Marka Cpina a nějakým hereckým prostě jakoby naplněním, který je takový, že vlastně ono je popíkově vlastně nějakým způsobem jako přijatelný, mnohem z nás přijatelný, což je obrovský rozdíl, jo, a to, že prostě pracuji s dystopií a tak dál, no to jo, to samozřejmě jako pracuju, prostě tak funguje prostě i film, tak funguje prostě jako, to nás baví, jo, prostě jako dystopická sci-fi je samozřejmě něco, co jako tady jako vždycky bude a je to jako strašně hezký, jo. My jsme paradoxně se schopni na to dobře jako narazili, protože text, respektive autor, se kterým tady dneska máme co dočinění, Martin Opinka, který vlastně třeba já osobně jsem vlastně nevnímal pořádně jako autora. Myslím, že jsem jako literáta, když jsem věděl, že jako něco píše, tak jsem jako vnímal tu jeho poezii. A pak jsem si uvědomil, že vlastně znám jeho text, a to je Spící město, který jsem neviděl jako film, který viděl Petr, ale slyšel jsem to jako rozhlasovou hru, kterou udělal Český rozhlas teďka na jaře, v režii Pepi Kačmarčíka, což je strašně hezká rozhlasová inscenace pro teenage publikum, pro 10-12+, naprosto jako skvělá věc, o tom, o světě, ve kterém usnou rodiče. Prostě rodiče spějí, děti ne. Divný. Jo? A děti tak nějak jako se snaží jako vyřešit, co se teda jako má udělat, prostě rodiče. Kdo byl rodič? Spí. Kdo nemá děti? Ne. No. Jako dobrý. Takže jako, prý to je teda strašně špatný film, říká Petr, jako podle toho. Ale ta rozhlasová hra je asi dobrá. Ale ta rozhlasová hra je moc pěkná, jo? Poslouchujeme v autě, ideální, jo? Takže... A můžu jenom, ještě Martin, jenom to, já teda zase zvnitřku, jo, z toho právě vím, jak Petr pracuje a co chce po hercích a z toho třeba mám i zkušenosti, že jo, s Petrem mám to, s Teatrem Volkonta a jako s jinýma souborama nebo s hercema, který jsou z jiných souborů, tak třeba co se týče té formy, jakože třeba myslím si, že je hodně trendy dneska dělat jako minimalismus, jakože scénický, to je třeba něco, co je jako velmi jako trendy, si myslím, teda z toho, co jsem měla i jako šanci vidět, jako... Ale v to, v čem právě mně třeba přijde, že ten Petrův jakoby přístup a postup je něco jako ojedinělýho, tak je právě ta práce s těma hercema. To jsem prostě nikde nezažila, ani od těch herců jako profesionálních z těch souborů nebo z divadelkami, prostě to není jako vůbec častý a běžný. A to si právě proto si i myslím, že to nemůže nikdy být jako mainstreamový tohle divadlo, takovýhle jako druh divadla, prostě metři. Protože se opravdu potom herci chce, aby jako byl maximálně autentický prostě. A to prostě většinou žádný režisér moc jako nechce. Buď se naplňuje nějaká postava, nebo se prostě naplňuje nějaký příběh, nějaká pointa, prostě něco. A v tomhle tom směru si myslím, že ten Petr je opravdu jako hodně jako jiný ten jeho přístup v tomhle směru, co chce po těch hercích. A prostě tím, jak to vlastně potom působí, tak, a takhle ještě, co jsem chtěla říct, že vlastně ty profesionální herci, který by i třeba byli ochotní třeba tohle to jako tenhle druh divadla dělat, tak ale prostě oni jako vědí, že to nefunguje tak dobře. Takže oni to pak prostě dělat nechtějí. Protože to prostě fakt oni vědí, že jakmile si začnou sami něco tam jako řešit a hloubat v sobě a mít tady tu svobodu toho vnitřního prožívání, tak najednou už porušují třeba nějak jako tu pointu, už porušují ten příběh, už tam dostatečně nenaplňují nějakou postavu, kterou hrajou a tak. Takže v tomhle tom je to jako velmi jako ojedinělý a zároveň, ale proto je to tak jako vlastně minoritní, prostě nemá šanci to být jako... No, to jsem jenom tak chtěla doplnit. To je dobrý, ale určitě Vladimír se ozve, že třeba v tanečním divadle je to trochu jinak, možná aspoň některý.
Ale a já mezi tím dojdu si pro počítač, protože tam mi napsala ta Michaela to tematický ID, že bychom se mohli dostat ještě k tématu, než nám dojde všem energie. Ale teď já jsem říkal, že to najdou věci. Nemůžeš říct něco o tom, co je něčím bojí, kolik chceš ty knížky pustit na to jeviště. Ty jo, ale tak... Protože mě to docela... To... Jo, jo. Konečně divák, který se chce dozvědět, co se stalo. No, ale já nemám vlastně ani, tak já to řeknu krátce, protože jsem rád, že se na to ptáš, když vlastně je to trošku rozbití toho tématu a to nevadí, že jo, prostě nemáme nekonečný čas, že jo, takže to je v pohodě, což mě trochu štve, že jo. Ale kolik toho chci pustit? No, já vlastně bych řekl, že nemám nějaký záměr něco tam nepustit. Spíš každá ta knížka je, že jo, tak asi tisíckrát jako bohatší, nebo možná tato opěnka je poměrně běžná, běžným stylem psaná beletrie, takže ne tisíckrát, ale třeba jenom 300krát, než já vůbec jsem schopen vůbec jakkoliv zohlednit prostě něco, jo, nějakou situaci, která je popsaná v té knížce. Takže vlastně já si jako spíš ty muka jsou v tom, že nějak musím vždycky vybrat, co teda dostane jako tu možnost tady být. Ale těch 299 dalších možností jako škrtnout, nebo prostě jako je zapomenout. Že jako divák se líbí, čím mít tam to opustí. No, jo, a to máš pravdu a určitě mně se taky líbí hry, kde toho pustím míň. A dokonce bych předjímám, že budeš kritizovat tuhle hru, protože toho tam bylo moc. Ne, myslím, že mám jednoho favorita, který tam... Jo, ještě horší, no, dobře. Ne, ale mě to přišlo naopak. Ale nejlepší vlastně, co mě jako se líbí, bylo kdysi, když jsme dělali Viktora Pělevina, jmenovalo se to přibližně 32 zubů, to je prostě román na 600 stránek a my jsme hráli fakt asi dvě stránky z toho, jenom jedinou situaci. A vlastně pak jde o to, jestli tam ten román jako se dostane nějak nebo nedostane. A teďka vlastně, a to je takový boj, a já bych taky rád třeba i tenhle román zkrátil jenom na něco, ale prostě se mi to jako nepodařilo. Možná bychom to mohli zkrátit mnohem víc, třeba jenom na to úvodní setkání, opravdu, jo. Ale nějak se mi nepodařilo to tam jako takhle, takovouhle tu zkratku jako udělat. No a pak člověk tam musí toho dát víc a víc a no, je to prekérní, no. Ale to máš jako vlastně tu redukci děláš průběžně pořád, že jo? Ty máš román, který někdo už taky prostě si stýrí, ale ty musel vybrat nějaký teda jako věci, které jako by do toho jako vložil. Já jsem jako, když jsem do toho taká nahlížel, tak jsem jako vlastně jen maminka, prostě teda jsem jako, že celá linka, prostě, což chápu v tom románu, prostě OK. Ty máš román, si ho vezmeš, jako, prostě zredukuješ si jako věci, ty zredukuješ hodně, což je super. A já jsem potom jako divák, který si teda jako taky jako z toho teda vytáhne něco, ale pak taky můžu být ten kritik, nebo ten jako reflektor toho, co jsem viděl, a něco o tom jako teda budu na veřejnosti jako říkat, nebo o tom něco napíšu. A tyhle mý reference, tyhle mý zprávy o tom, co jsem zažil, která je znova zredukovaná na to, co já jsem si z toho přečet, co já jsem si z toho vytáhl, tak to potom někdo bude zase vnímat. To znamená, že ten řetězec je jako tak strašně jako krásně dlouhý. A opravdu jako ten filtr vždycky je strašně důležitý, ten autorský subjekt, který tam neustále se prostě jako takhle jako zřeďuje, ale vlastně je čím dál, jako každý ten filtr je strašně silný a strašně subjektivní, že jo? A je vlastně je tvůrčí, že jo? Prostě spisovatel byl tvůrčí, jako dramaturg, režisér je tvůrčí, nemluvím, jako herci trošku, no. To jsou, ale právě, že tady jako opravdu, protože je to tak jako Ale zároveň prostě jakoby v tom vnímání, že jo, a pak ten teda jako, pak ten kritik a pak ten scénář, ty recenze kritiky nebo ten posluchač, a v tu chvíli ten řetěz je tak dlouhý, ale zároveň v každý chvíli tvůrčí, což si myslím, že je strašně důležitý, jo. Že opravdu to je jako dlouhý tvůrčí řetězec a v každý chvíli se do toho nevkládá jenom jakoby ten estetický rozměr nebo ta schopnost jako teda načíst tu formu, ale vkládá se tam můj osobní vztah, můj osobní příběh a je otázka teda jako jestli
toho dalšího zajímá jako co já si o tom myslím, nebo co teda jako já skutečně vnímám, jo, tou formou. A tyhle, teďka se v posledních jako tady týdnech, měsících rozhořela jako v Čechách debata o jako literární nebo jiný kritice, jako co teda ten kritik jako má dělat, a jestli tam má prostě zohledňovat ty svoje veškeré jako zášti, a nebo jestli tam je hodné, nebo jako jestli má vůbec kritizovat, nebo jestli jako má pomáhat. A jestli prostě, když jako kritizuje, tak jestli fakt má kritizovat jako Krieci, nebo jestli jako ty jeho jako vnitřní jako prostě potřeby se vyjádřit, jsou jako důležitý, jestli ta polemika a etika a tak dál. Je to strašně zábavný, jo? Protože to je fakt jako malinký v našem prostředí. Ale hodně to žilo prostě v té literární kritice, že v posledních týdnech. Jako paní Mornsteinová o tom něco ví. Ale není sama, že? Ale jo, tak v tomhle směru je to vlastně strašně zajímavý, jako jak to tam jako je, no. Ale já bych ještě jenom to, možná tuhle kapitolku, a pak bych přešel na tu poslední, což jenom zkusím přečíst to poselství, a nevím, jestli se vůbec rozhovoříme o těch významech, ale během toho, co si budu pratat, tak budu rád, když se budete povídat dál. Tak já jenom chci říct, že ideální by bylo můj takový ideál v tom zpracování románu. Jo? Já se vrátím jenom, když jsme mluvili o té formě a tak já jsem kdysi prohlašoval, a bylo to samozřejmě naivní, že by bylo nejlepší právě fakt udělat jako hru divadelní, která by byla činohra, ne nějaký taneční nebo tak divadlo, ale činohra, kde by se i jako mluvilo, ale kde by vlastně to vycházelo čistě od té formy, to znamená, nakonfigurovali by se nějak herci, vůbec by se nevědělo proč, o čem to jako je, vůbec by se nevědělo, jako jestli je to o vraždě, nebo o lásce, nebo prostě o politice, prostě vůbec nic by se nevědělo, teď by se to jenom nějak nakonfigurovalo, pak by se tam přirozeně by vznikly teda nějaký případně slova, jo, nebo museli by vzniknout, no a ono by to tak jako se přirozeně vykrystalizovalo a najednou by z toho bylo něco. A nikdo by vlastně nevěděl, o čem se hraje pořád, jo, jenom by se něco říkalo, a při každém představení by se hrálo jako o něčem, co se zrovna tak jako zrodí. No, tak to jsme jako taky nerealizovali úplně, ale a teďka samozřejmě, pokud jde o zpracovávání té literatury, tak takový ideál je vlastně vzít tlustej román a převíz ho na to jeviště tak, že tam nebude z něj ani slovo. A pokud možno ani téma. Pokud možno ani to zjevný téma, ale prostě zobrazí, jako bude to vlastně zrcadlo toho románu, jo? Nebo nějakým způsobem podstata se vymátu. Ale to je samozřejmě ideál, který teda taky asi nezrealizujeme. Naprosto s tím souhlasím, jako hele, zadej to chatu GPT a budeš se mnou tak, ale určitě si chtěl ještě předtím o tom... Já jsem si nastudoval. Ne, tak vlastně tady jsem chtěl říct, že umění má mnoho jako významů a jako, myslím si, že je hrozně důležité to, že třeba je takovýto salon, že někomu stačí prostě se jakýmkoliv tvarem pobavit, poučit něco nějak o tom, že naštvat, zaujmout, anebo se na to může taky přemýšlet potom a vlastně dozvídat se dál, setkávat se a vlastně o tom diskutovat. A to si myslím, že je hrozně další rovina toho co to umění sebou nese. Každý z vás má nějaký zážitek, ale chce si ho buď sdílet, nebo se chce se nějak dozvědět něco víc. A proto vlastně existují takovýhle jako setkání, nebo existuje pro mě kritika. Když já píšu kritiku, tak se snažím spíš než tam psát o tom, jak jsem to viděl já, tak jak to interpretuju. Jak vlastně nabídnout tomu potenciálnímu divákovi, který se o tom chce něco dozvědět, jako klíč k tomu, aby to nějak nahlídlo. To pak může být jinak, to záleží všechno na vás, jak vy to vnímáte. Čili vlastně to divadlo není jenom výsledek, že by prostě z nějaké linky a z nějakých jako proudů vylezlo auto, který je hotový a my můžeme říkat, jaký má karburátor, jak rychle jezdí a brzdí, ale vlastně my možná to není ani auto a možná je to ještěr, nebo možná to vlastně se neumíme tak úplně pomenovat a hledáme to, všichni z nás hledají, to jsme to viděli. Jo. A jestli je to otisk konkrétního díla nebo ne, to už je mnohdy na vás, jako jak to budete vnímat, samozřejmě si můžeme poslechnout tvůrce, kteří řeknou, že to je otisk nějakého románu a můžou nás hodit i za nos, nebo to je skutečně poctivá práce a my tam těžko můžeme najít, ale najdem tam něco jiného, anebo jim nevěříme. A tady ta práce, o které jsi mluvil, ty, kdy vlastně by bylo možné přenést
nějakou inspiraci do divadelní podoby, tak, tak to si kladou hodně právě lidi z toho tanečního a performativního světa. Skutečně i současný výtvarný umění takhle pracuje mnohem, že vlastně ani si nejste jisti, proč tam ten člověk něco dělá, nebo co to přinesl, nebo je to jenom nějaký takové... Tady byla řeč o tom, že někdy vlastně neumíme, nebo dokud to nevidíme víckrát, nebo neznáme, tak neumíme z té hudby si přečíst, že to jsou pro nás jenom chaos, že tam prostě někdo sype nějaký štěrk nebo něco. Ale po čase, když se to třeba naučíme rozpoznávat, tak tomu vidíme nějaký jako bohatý struktury. Výtvarník, jak se jmenuje brněnský výtvarník, tak říká, že kreslí nic, že prostě ho zajímají věci, které nejsou vůbec mezi atomama. Čili vlastně pak si myslím, že to hrozně moc záleží na tom výrazu, jaký z toho jeviště jako přechází na diváky. Tomže je úplně chladný, to musí být jakoby expresivní. A tady vlastně z mýho pohledu bych to těch herců chtěl mít. Můžu se mi něco zeptat? O sobě, že já teda jsem zrakově handicapován a vnímám víc zvuk, než teda tu vizuální stránku asi. Nebo v práci budoucí, tak já vidím něco jiného, než vidí ostatní lidi. A třeba trošku vadí, když se v divadle, když je tam jako mluvený slovo hodně, nebo se s tím zvukem pracuje, s tím mluveným slovem, a když to třeba kritika řekne, že to je užvaný. A přitom, když je tam pohyb, jako taneční vedlo, tak to neřekne, že to je utancovaný. Takže jako ta zvuková podoba toho divadla je prostě jako, se bere jako, že to není divadlo, že to je třeba, tady jste řekla, rozhlasová hra. A mě by zajímalo, kdyby prostě herci nebyli vůbec vidět, byl jenom zvuk, bylo by to divadlo nebo ne? Symbolisti na konci 19. století, Stefan Mallarmé jako jejich takový jako guru a ta další generace, ty měli přesně ten ideál. Prostě. My chceme divadlo, kde zůstane slovo a herec zmizí, materie zmizí. Jo? Jako, problém je v tom, že divadlo je nějak materiální. Jo? Jako, aspoň jako podstata toho divadla je, že prostě se potkávají lidi s lidmi nějakým způsobem. A pro ně prostě fakt ten ideál byl, že prostě jako všechno zůstane, respektive zůstane jenom to slovo, ale v něm bude všechno. To znamená, že prostě jako ano, jako pro ně prostě nebyl, jako neměli prostě film, neměli projekce a tak dále, ale jako čistá prostě projekce, která zní a nevíme odkud a podobně, to jako byla ta esence. Jako potom máme ten jako zvukový film bez obrazu, jo? Takže pak je to třeba divadelní nebo rozhlasová hra. Teďka položím další otázku. Když na to divadlo přijdou sami nevědomí diváci, tak je to přece jedno, jestli tam je ten zvuk, ho dělají herci, nebo jestli ho pustí z reproduktoru. No to ale není. Nebo jedno to nemusí být, ale jakože pro ty diváky je to vlastně divadlo. Já jsem jako vymýšlel nějaký slovo, jak jsem myslel slovo vnímadlo, protože... Jo, protože když tam budou sami nevědomí diváci, no tak prostě najednou to divadlo jako ztrácí smysl a oni taky mají právě do divadla, že jo? A oni to tím jenom zvukově. Takže živé člověk působí nějakou jinou energii, než živé. Mně přijde tady je otázka jako divadlo vzhledem k divákovi, který tam prostě přijde. Určitě je tam spousta prostě otázek úplně, jako mohli bychom samozřejmě mluvit o tom hrozně dlouho. Já jenom zareaguju krátce, protože já jsem tady teda nebyl, slyšel jsem úplně přesně, co jsi říkal o tom herectví, ale jenom jsem chtěl poznamenat, že jak tady třeba Zdeníka říkala, že chci vlastně, aby k tomu přistupovali hodně vnitřně a prostě, tak já třeba ještě poznamenám, doplním, že chci, aby k tomu poznamenali, tak přistupovali taky jakoby nepřipraveně, nebo prostě v tom přítomném okamžiku opravdu, aby se to tvořilo opravdu v té přítomnosti a že pro mě není tak důležitá poeta třeba jako to, že to nějak, že si něco oni prožijou mezi sebou. Tak, ale to má samozřejmě svoje úskalí, jo? A ty herci to pak mají těžký, jo? Takže oni pak jsou taky nějakým způsobem omezený nejenom svýma možnostma, svým jako svou kapacitou hereckou schopností a tak, ale taky tím, že já jim to jako stěžuju samozřejmě, jo? Tak to chci tak poznamenat, že to není jako jejich vina, jo?
Zaprvé, myslím si, že nemáš pravdu v tom smyslu, že by něco nebylo tancovaný. U hudby příliš mnoho, se říká, že u Salieriho, a i u tanečním divadle mnohdy je vyčítáno, že tam příliš mnoho pohybu, příliš mnoho jako nevnímatelného věmu, takže si myslím, že ten problém je v jakýmkoliv jako oboru. A současně byly snahy nebo experimenty, kdy třeba diváci byli oslepeni, to znamená, byli dána nějaká jako na oči páska, aby vním, a hrálo se před nimi divadlo. A byli jsme dovedeni, bylo to v Kolovratu třeba, kdy jsme byli dovedeni nahoru, takže jsme se museli držet za ruce. Čili ta snaha je, co to divadlo, když se před námi odehrává, dává, když ho nevidíme. Čili si myslím, že ta, jakoby tady ta zkušenost si se ty divadelníky taky mnohdy zajímá. A my si to jako diváci můžeme zkusit, protože dneska jsme zavírali do oči. Takže to si vlastně můžeme zažít. Takže samozřejmě tím, že vlastně ty nemůžeš vidět, tak nemůžeš si to otočit obráceně. Ale jako tyhle si snahy jsou a teď mnozí divadelníci s tím pracují a první divadlo třeba taky. Já tomu rozumím a zároveň jako ve chvíli, když to trošku zvulgarizuju, to, že se bude nějaká inscenace odehrávat v jazyce, k němu nerozumím, tak já si těžko můžu říkat, že mám právo na to tomu rozumět. Že? Mám také jednoducho právo poznat to jazyku. A že vlastně on je podobný něčem, jako prostě nerozumím jazyku, to znamená, nevím, jako, o čem se mluví a tak dál, mám nějaký zážitek. Zvukovej, vizuální, pokud prostě můžu vidět a tak dál, jako pozitovej, vztahovej, kompoziční, vůbec tomu nerozumím, pokud ve chvíli, ale chvíli, kdy to bude postavené z velké části, protože význam se nese slovem, tak já taky jsem vlastně jakoby, v situaci handicapovaného diváka, který prostě jako, taky kdyby rozuměl jazyku, tak je v úplně jiné situaci. Já třeba něco jiného, jako to spojím s tím, ale jsem třeba viděl třeba, mě tam třeba hrozně se líbilo, právě jak se tam opakujou ty věci, tak já tam vnímám najednou nějaké emoce, které jsou dané tím, že se ty věci opakují. Co na začátku se tam opakují nějaké repliky o tom, to je Marek a to, a pak se ty repliky jako opakují ty samé na konci. No, říkám, mně to vlastně došlo. Tím, že jo, tím, že se to opakuje, tak tam byla nějaká emoce úplně, která by tam nebyla. To nebylo takhle jako si hraní s tím, jak se to jako opakuje v různých rovinách, s různou intonací. Já jsem třeba ve improvizaci. Protože samozřejmě ono, člověk zaběhne vždycky do nějakého jako specializovaného území. Ne, že to bylo hodně zajímavý právě. A určitě jo, ale navrhuju v kuloárech to, že dělejme. A my to, aby jsme vás úplně nezničili, tak to budeme muset asi nějak pomalu končit. Ale já jsem chtěl přečíst, a ono to svým způsobem se to zajímavě propojuje, co nám tady píše ta Michaela. S tím, jak tady tápem různě, tak já jsem si položil teda druhou otázku, ke které jsme se společně vůbec nedostali, jo? Ale ta druhá otázka byla, jestli pro vás z toho vysvítá nějaký téma nebo nějaký prostě dominantní motiv jako z té hry. Teď jsem chtěl mluvit o významu teda, jo? Aby jsme nemluvili jenom o formě. No nicméně k tomu se asi moc nedostaneme, ale třeba můžeme říct protože nějaký... Protože nevíme, co se stalo v Dubrovníku. Nějaký závěrečný slovo, ale ona teda napsala tohle, jo? Ona to viděla jindy, ona to viděla minule. To, čeho si na hře cením nejvíc, je mnoho rovin a témat, které v ní každý člověk může vidět. Odpověď na tuhle tak asi bude pro každého jiná. Pro mě je velmi zajímavé téma, které je vlastně na pozadí celé hry. To, jak se svět díky klimatické změně v budoucnosti promění a jak na to lidstvo bude nebo spíš nebude umět reagovat. I když víme, jaké negativní scénáře pro nás budoucnost má, pokud nezměníme svůj životní styl, i když to víme, jsme nepoučitelní. O nepoučitelnosti je pro mě hra také. O tom, že čekáme, až když už bude pozdě, a teprve pak začneme jednat. Tak jako, jo, že je to takový, taky vlastně tady zmiňuje to tápání, tak možná, já nevím, jestli třeba na závěr, a určitě budeme pak ještě mluvit v kuloárech, které jsou teda v kavárně u baru i tady, že jo, o tom, ale tak jestli třeba máte, se k tomu dokážete někdo jako navázat krátce třeba? Tak já se musím na rychlosti, když jsem přišel později, tak
protože jsem byl na pisoárech a řekl jsem, že tady vysoce, vysoké divadlo, ty pisoáry jsou tak vysoké, jako jsem nikde jde nezažil. Takže ta diskuse a myslím si vede k tomu, že prostě je dobré ní pokračovat v těch nejvyšších patrech. A pak jsem teďka viděl film Davida Jeřaba nedávno, který není moc dobrý, Hadí něco se to jmenuje. Hadí něco? Hadí, ne je. Jo takhle, protože nevíš ty slova. Ano. A on vlastně na tiskovce byl hodně nešťastný, když se setkal s novináři, kteří to velmi kriticky vzali a chtěl, aby to viděli po druhý. A já si myslím, že některý díl je dobrý vidět víckrát. A když jsem dneska viděl tuto inscenaci po druhý, tak vlastně teprve mnohé motivy se mi spojovaly v nějaký celky, které jsem při tom prvním vidění nedokázal tak úplně rozklíčovat. Takže si myslím, že někdy je dobrý si, pokud máte dobrou paměť, tak možná to nemusíte vidět po druhý, ale přece jenom jako tak úplně nevím, co bylo na začátku, co se řeklo nebo neřeklo, tak vlastně to druhé vidění třeba někdy hrozně moc pomůže jako pochopení toho, co ty lidi tam dělali, co ty režiséři a herci chtěli. A i když to třeba nemusíme i na podruhý vzít a pochopit, jo, tak vlastně více pochopíme a vstoupíme do té inscenace jako takové. Ani bych nazval hrou, spíš to je fakt nějaká inscenace. Můžu na to jenom reagovat ještě? Já chci doplnit, že samozřejmě podruhý vidět divadlo je něco jiného, než vidět podruhý film. Jenom na to upozorňuju, že jo, že to divadlo má velice, ono to formálně je stejný, ale vlastně to, jak probíhají ty interakce, které jsou zvýrazněné, je po každý hodně odlišný. No. Tak to jenom doplňuji. To určitě, to už je na ty diskuze kuloární. Vy určitě tady máte jiné hosty vždycky. Že? Jo. Já jsem to teda viděla po třetí, takže já už konečně mám to, co se mi tam vyjevilo. Ale ne, já to mám jednoduchý. Mě vlastně pro mě to dneska bylo o tom, jak vlastně není dobrý někoho nutit k nějaký zodpovědnosti. No. Já mám fakt, úplně mě to tak vylezlo, že ty dvě ženy ho tak jako unutily k té zodpovědnosti, až on pak přesně udělal takovou blbost, že půjde pěšky prostě za nějakou ženou, která kdo ví, co, jako proč tam za ní bude chodit, že jo, jestli opravdu ta láska byla tak jako skvělá, že si to jako zaslouží. Takže spíš takhle, no, že vlastně fakt není dobrý někoho nutit k zodpovědnosti, protože pak, a ono to i trošku souvisí tady s tím, co připíše tady ta slečna, spíš prostě žít a nechat žít a pak právě se nedějou takovýhle jako šílený věci, že se člověk něčeho neváží a tak, protože prostě žije tak, aby se mu žilo dobře a pak se všem žije dobře, že jo, když se stará o sebe prostě. A nemutí sebe do ničeho ani někoho druhého. A zároveň potom jako prostě fakt moc snažit prostě jako někomu to dobro prostě dávat dál, až prostě jako je člověk tak otravný, že samozřejmě prostě jako zničí sebe a zničí všechny okolo. Jo, to je a zároveň jako jasně, ta otázka jako biologický změny, tak to jako to se nedá si přehlídnout, že jo, prostě to jako do nás jako se neustále prostě asi bude jako dostávat. Řekl, jo, kdyby se mi to, že prostě je to jako obráceně, že tady jako nebudou růst ty kaktusy, ale že prostě jako hod, tady bude ten sníh, to je samozřejmě zábavné. Jako, když se ty věci otočí, tak jako už jenom tím otočením mě to prostě jako nutí o tom přemýšlet, aha, no ale to je vlastně úplně jedno, že jako, jestli tady bude jako minus 30 nebo jestli bude jako plus 45, je fakt jako jedno. Prostě ani jedno není jako dlouhodobý možití a zároveň my jsme zvyklí jako na oboje, že to je s tím míry, jo. Ale jako dlouhodobě ani jedno prostě nedokážeme. A jenom vidět divadlo po druhý je sice trošku jiný, než vidět film, na druhou stranu vidět film v jednom rozpoložení a vidět ho potom jako v úplně jiném je vlastně jako do jistý míry taky ta možnost, jako, že se to výrazně posune a hlavně jako taky s čem, jako, a zároveň, to si myslím, že je druhá věc, je to jiný, ale zároveň zase jako film velmi často, a to samozřejmě vidíme jako za těch posledních půlkách 100 let, jo, že jako filmy jsou furt tady s náma. To znamená, že já můžu vidět film jako před 30 lety a můžu ho vidět teď a vlastně uvidím ten stejný film, ale budu vidět něco úplně jiného. A u toho divadla to tak velmi často není, že prostě divadlo má v tom jako mnohem kratší život, to znamená, že vlastně funguje trošku jinak. Jo? A i když uvidím nějakou inscenaci, která se fakt hraje jako 30 let, tak minimálně ty herci mi zestárnou, a jako výrazně. A ono se to prostě jako potom projeví jako i na tom, jak to bude vypadat, nebo tam budou jiní herci a tak dále. To znamená, to je jako veliká otázka, na kterou si teďka narazil úplně jako mimochodem a vůbec nás vlastně nezajímá dneska, jo? Ale vlastně je strašně dobrá, no. Co to vlastně jako je, no? Vidět něco prostě už jenom po 5-10 letech, jo, na divadle. Není to obvyklý, ale což s filmem jako vlastně jde úplně snadno, no.
No, otázek je hodně. Chtěl by někdo dát závěrečnou otázku? Nebo odpověď. Reflexy? Nebo odpověď. Já bych tady jednu otázku měl. Jo, s tím dobrovolníkem. Ale mimochodem s tím dobrovolníkem, ono se to tam říká na začátku, ale v té záplavě možná... takhle říká se to, ale to neznamená, že si můžeš vytvořit přesnou představu o tom, jak to bylo, ale ten fakt, ten základní fakt dějiný se tam říká. A co jako, a co jsi měla společně? Ona, to mě zajímá. Ona Natálie. Já to slyšel právě, ale to, já to slyšel, ale s tím ona byla společně. No to já jsem měla dvě vysvětlení, já jsem měla dvě asociace. Tak co ona s tím měla společného, tak mě tam prostě, já tam taky jako hledám vždycky nějaký jakoby logičnosti, které tam asi nemám hledat, ale prostě já mám ráda. Tak podle mýho, tak buď ona je inkarnace jeho, anebo jeho dítě. Ne, mě nezajímá mladá. Jo, stará! Dobrovníko zároveň toho mesi. Co tě zajímá? Jo, takhle, stará. No, co ona má společného s poučení ve sněhaše? Jo, takhle. Jestli ona ho kamenovala, že prostě. Jo? Ne, Hana. Jo, Hana. Hana. Jo, tohle je to. Jo, takhle, jestli ona v tom třeba nemá. Něco pořád mě hodně zajímá, jako rozumíš, jako prostě ta podstata. Ne, nějaký No počkej, ale byla, to, že byla jeho milenka, bylo jasný, jo? No to jo, to byla hnedka v Praze. No ale ty nevíte, že ona byla jakoby třeba zabila, protože ona vlastně svým způsobem ponouká k tomu divnému činu i teďkon toho Marka. Takže jo. No jasně. Ona ponoukala i tu Natálii k tomu, aby odešla. A teďko vlastně ona zabije i jeho, protože ho nechá jít. No mě to teda dneska takhle vyletí. Ona prostě říká, že to nemá dělat, ale že vždycky je vlastně Přesně tak, mi to takhle nevezlo. Mě zajímalo, co to znamená. Co to znamená, jestli říkáš, že byla jeho partner. No tak ale Kristýna to poslouchá, ona tady sedí, tak příště bude zase úplně, příště bude to divadlo úplně jiný. Je to něco, a vážím si toho a jsem rád, že to obsážíme. No je to tam rozepsaný, ale ne takhle nekonvenčně, jak, nebo nečekaně, jak tady předestíráte. Protože ty to zdůrazníš, jo? Ty necháš to záměrně otevřený, jo? Proto jsem vlastně říkal, že nechci slyšet odpověď, jo? Protože jako, že vlastně zdůrazníš natolik tuhle tu otevřenost otázky, že sakra, jako to Ale je to velice zajímavý motiv a určitě jako pohlasující a mám prostě rád, když prostě po sedmý, po osmý, tak se vlastně objeví teprve jako něco, co, o čem jsme vůbec netušili. Takže to jsme moc rádi, objevuje se to typicky, že jo, v těch hrách. Děkuju, tak to je pro mě to je dobrá věčka. To je právě to, že na divadlo Kámen musí být víckrát. Mila to jedno představit. Jednou to nestačí. No, ale vlastně je to pravda, ale vlastně my, který to teda hrajem, že jo, tak vlastně musí hrát víckrát, aby jsme to pochopili. To je vězuva. No. Tak děkujeme moc. Odebíráme se teda k těm barům a tak. A děkujeme, že jste vydrželi úplně rekordně. To je něco, co občas někdo i obdivuje tady v tom studiu. A jak jsi zmínil ten norský projekt, tak norské kolegyně už jako říkali, že už i ta hra, jako jak to lidi vydrží, že když to bude hodinu a 30 minut nebo tak. Ale pak ještě, že někdo dokáže jako sedět, no to už je neuvěřitelný. Takže fragmentace není zas tak ještě pokročila, děkuju vám, jsme mi to jako ozřejmili a děkujeme.